Čau lidi, je tady po dlouhý době zase Whitey a Custom Story z Amnézie. Dneska jsem si pro vás připravil Custom Story Mystery, takže jdeme na to. Doufám, že se mi to nesekne jako předtím. Dlouho jsem Amnézii nehrál teďka, mám sluchátka, je tady tma. Tak doufám, že to nespadne. Yep. Musíme v první řadě najít nějakou lanternu. Počkej, vyzkouším něco. Měl by to požírat věci. Dobře, tak tu žili to asi nerozežere. Oh, olejček, tak tady. Pojď sem, pojď ke mně. Mrtvola a klíč. Oh, super, skákající mrtvole. Torzo. Čekám, kdy na mě vybavne grunt tady, co ty. Dobře. Stalo. Ježiš. Kurva. Brut je tady. Doufám, že to byla jenom iluze. Jak mě zachytí z masakra. Potiony. Laudanu. Sanity poušny, a co máme tady? Nic. Ale pořád mi chybí ta lanterna. A čus, kámo. Tahle ta skříň je zavřená. Tak jdeme. Bílo, ježiš, a. Potřebuji najít dveře do machine roomu. V řadě musím najít vůbec dveře. A páčidlo. A cokoliv, abych mohl otevřít tam ty dveře, takže tady prohopsat nějak. Zkusím schválně použít ten klíč. Každopádně tenhle ten pán má obrovskou prdel. To by moc nepomohlo, hele. Sexy. Nemáš tady třeba páčidlo? Tady to máme. Ani ten klíč jsem nemusel používat. Tak. Vrátíme si brightness zpátky, protože jsem to použil jenom kvůli temným prostorům, tak necháme to na té trojice. Ano, ježiš, to je nepříjemný to světlo. Proč my jdíme to tady? Ne, ne. To nechce. To nechceš. Ou. Oh. Tady někdo měl problém s krví trošku. To jsem si mohl myslet. Jsem tady schovaný, nejsem tady. Haló?
Luka. Pojď. Do nekonečná ještě dál. WTF? Nějaká díra. Proč se mi sakra snižuje sanity, když jsem ve světle? No nic, jdeme dovnitř, hop. Trošku si posvítíme, aby mi nejebalo z toho tady. Zatím je to zajímavý. Vím, že půjdu doprava, bude to špatně, ale... odsuď. Oh, tady někdo rozkrájený. Bedny, bedny, všude bedny. Aha. Cože? Ježiš, ne, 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 ty bastarde. Tě ho neviděl, ty. Co to je? Tu písničku zdám, ty. Mystery chapter 1. Jdeme na to. Loading. Prokřepneme si prsty. A jdeme na to. Ty loadingy jsou vždycky tak dlouhý, ty, to bych úplně nic zvraždil to. Mám dvě lanterny, aha. Tato hudba by tam mohla hrát celou hru, bych se nebal aspoň. Oh, pila. Oh, mám pilku, no jo. Taky budu někoho řezat, ty. Tady pískají myši, ty. To nechceš. Da fuck kladiva. Ty můžu zabíjet ty grunty, ne? Co to je? Sakra. To je hodně zvláštní místo. Zkusíme to rozřezat, nejde to. Máme tady... ...dobré dveře, ani nejde otevřít klíčem. A ani pilkou na kosti. A ani kladivem. Ten klíč ani nemá pojmenování, sakra. Tak si řekněme, že tady bude něco tady, prohledáme tu místnost.
A už se pomalu blížíme k 10 minutám. Já bych vám chtěl poděkovat za sledování dnešního dílu. Bylo to kratší, než to bývá obvykle. Rozhodl jsem se dělat kratší díl, aby se to, že se to pomalejce bude renderovat a tak. A aspoň jich bude víc potom. Nikdy to nečtu, ty noty. Aspoň jsem se dostal dál, nezaseknul jsem se na jednom bodě a nepokračuju od toho zaseklýho bodu, jako vždy, to bylo vždycky takhle tomu. Teďka se na to budu snažit přijít nějak rychleji vždycky, a ne tak hodinu. A já bych takhle mohl kecat tak dlouho, než bych dosáhnul nakonec zase těch 15 minut. Takže se ještě tady proběhnu na ten pokoj. Oho, křesadílka, křesadílka. Tak to ne, tohle. To je ráj, křesadílka. A dva sanity poušny. Tak. Takže já se s váma loučím zatím. Čau lidi, děkuji vám za sledování dalšího dílu. A pokud se vám video líbilo, můžete nám dát odběr kliknutím na tlačítko subscribe. A nebo si můžete kouknout na moje další let's play, jako je třeba Amnézie, Super Meat Boy, Minecraft a nebo Zaklínač 2. Taky nám můžete dát like na naší stránce na Facebooku. Takže já se s váma loučím a těším se na vás u dalšího let's play. Zatím čus!